neříkal jsem to. Co ti o tom můžou vědět? Usmrkanci. O tak, šefiku. Ale pojďte. Hebe. Ahoj. To je kniha? Aha, ta Perníková. Tak já vám ji přečtu. Bylo nebylo, za devatero lesy, dvěma řeky, Italem, pivovarem, bylo skvoterské doupě. A v něm žila skvadra skvoterů. Zde se bíjí. Vítěk ti říká, vít ta maturita, to je úplná primitivnost. To kecáš, maturita je úplná blbost. Jsem to viděla, vít to je úplně jednoduchý, jak zpátky třídy, já nevím, co tak děláš. To teda není. Prosím tě, jsi úplně vymaštěnej. Skoř! Opět ti to užívám se někam pryč, chci mít klid. Ale... Žádný ale, prostě dík. Hofi, já byla celý... Já byla taky u matury. A ještě díl než ty. Tak dobře. Děti, půjdete s vlčotačkou na zílo. Nikam nejde. Tak si otevřete tetákovou na A tak odešli. Šli a šli a najednou bloudili. Bloudili po všech devatero lesích. Ne však v druhém. Tady hned to má být se 20 stupňů po kružnici kolem lesa. No, česky řečeno, jsme to obešli dvakrát. Takže jsme se ztratili. Sinus alfa, stínu tohoto stromu, který je o 2 metry dál, než osa stínu mého, mi říká, ano, ztratili jsme se. A tak odešel. A děti čekali. A čekali. A čekali. A čekali. Rok s rokem se sešel a najednou čtvrtanýho něco napadlo. Hele, nejsme tu už nějak dlouho. Možná bychom jsme mohli kouknout, jestli to nebude cesta domů. No to bychom mohli, tím nic rozhodně nestalo. A tak začali hledat. Hledali a hledali. Něco pojedli. Něco ze země pojedli. Znova pojedli. A pak najednou co nevidí. Vidí slechy, běhy, blechy, psovitá šelma. Prosím vás. Víte, kudy se dostaneme ke gymnazijní chalupce? Miláci. Vy mi máte atlas. Na východ, anebo na západ? No. Tak
obohaceni o spoustu znalostí, které jim nebyly k ničemu, pokračovali dál a potkali 7 statečných. Když se dostaneme ke gymnazijní kalonce. Sorry? Let me introduce our group. I am Kurome. I am Harry. I am Roja. And I am Steve. Poblouzení sektou 7 sexy svůdných sexistických sekáčů šli zase dál. A tu, kde se vzala, tu se vzala. Nikdo jí tam nečekal. Perníková chaloupka. A v ní? Čeléra Rochovi. Dovolte mi vás přivítat prezentací o perníkové chalupě. V číslo 1 můžete vidět kontrastní obrázky ze stavby. Zákrošu s karamelou. A Stevo je pravý pandemický perník. Čeka je politá cukrovou polovou. Ano? Už běžím, Leníčko? Leníčko, zapomněla si svůj malinký hrnu. Za chvíli naši studenti zjistí, že milí a přítulní manželé Rarochovi sice přítulní jsou, ale tak milí to už ne. To je ta manželka naprogramovala. A za chvilku přijde technická podpora od sousedky. A konečně v peci. Hele, oktavánku, můžeš nás odsud nějak dostat? No, zkusím to odheslovat. Co třeba perník? No, nic se neděje, asi nefunguje. Zkus to zkrat. Cože? No z G. Když se píše perník z G? Prosím tě, co pak nevíš, u koho jsme? Dobře, jsme. No, no to fakt funguje, jsi dobrá. Já vím. A je tu víla kufinka. Dětem podařilo utéct. Utíkali a utíkali. Utíkali. Až narazili na 2metrového milého staříka.
dvoumetrového. Nalevo a pak to tu někdo polil a pak potkali poustevníka znaveného životem. Zvíráš toho tento ten? Až mám depresi, já už žáby, tak mi pojď pomoct. Prosím, prosím, našel jsem skokaná. To je rohucha, osvore. Počkej, počkej, takhle to není. Katalytická! Pokračujeme, pokračujeme. Pane kolego, jak si to představujete? Tato scéna měla být o 3 minuty později. To je na kárné řízení. A děti už zase bloudili. Bloudili už tak dlouho, že už ani nevěděli, že už nebloudí, a tak už nebloudili. Mokťo, já už fakt nemůžu. Počkej, něco vidím. No. No to je naše chaloupka gymnazijní. A jo, no pojď hned. Ti větší, čemu už se to pomaličku začíná.